Už jako malý jsem měl sen, že se stanu profesionálním fotbalistou. Jenomže to už se asi nestane, jelikož hraju paralelní ligu, kam přijdou 3 lidi za celý zápas. Ale tenhle pokus bychom mohli provést v FC26. Tak pojďme se podívat, jestli uspěju aspoň tam. A co to tady vidím? Na Sport paralelní liga hned vychází na Špekíňa nějaký článek. Špekíňo září v paralelní lize, dal 3 góly a zaujal trenéra Big Maca z Boltonu. No tak to je paráda. Vemte si, že my hrajeme paralelní ligu a teď bychom šli hned do Boltonu, jako Bolton, no, jako není na tom nejlíp, ale tak co se dá dělat. A jelikož náš hráč neměl moc na výběr, tak rovnou nabídku přijal a můžeme doufat, že se nám bude dařit. A Špekíňo v prvním zápase nastoupil hned jako z základu a rovnou se tady snaží pracovat, no, jako moc mu to nejde s jeho 200 kilama. Ale pozor, proti hráči hned mají první šanci a naštěstí vedle. Špekíňo se hned dostal k balónu a udělal to fantasticky. A teď si vyžádal špatný balón. A pozor, tady soupeři mají velkou šanci, ale nádherně golman. Na Špekíně letí balón, ten by mohl vyhrát, jelikož je vysoký. Vyhrál ale sice blbě, ale zkoušel se vracet. A teď je tady velká šance Špekíňo, ale přišel hned to balón. Jde ještě vidět, že úplně ten balón nemá v noze. A jako v paralelní lize proti opicím to není zase tak těžký. Teď si máme šanci. Ještě Špekíňo, zkus mu tam prospat. A pozor, Špekíňo jde sám na bránu, ale bohužel. Jeho střela jako tam sotva doletěla, no. A Špekíňo si vyžádal balón a zase dostává krásnou příležitost, ale nepodržel balón. Pojďme tam na roh. Špekíňo si vezme ten balón. Špekíňo zkusí power shotu, ale zase tak hustá nebyla. Špekíňo zase u balónu. Zkusil poslat hráče, ale byla tam ruka. Špekíňo by teď se mohl chytit jeden balón, který co se jí tak stane a vyhrál hlavičku. Ale zase pro soupeřův tým. První poločas je u konce. Špekíňo si nevybojoval moc šancí. Máme tady začátek druhého poločasu. A pozor, soupeř se teď dostává do velké příležitosti. Ale myslím si, že naše obrana to zvládne. A pozor, teď po rohu by se Špekíňo mohl dostat do nějaký situace. Akorát ten je pomalej. A pozor, Špekíňo možná zavinil faul. Špekíňo už tahá nohy takzvaně. Už moc ani nemůže. Upřímně si myslím, že Špekíňo půjde dolů za nějaký faulík ještě, dostal žlutou. A už nemůže ani útočit skoro, ale ještě se snaží. Špekíňo už nedává ani dobrý balony. A je to tak, Špekíňo po svém debutu odchází ze hřiště. A myslím si, že teď na něj trenér nebude za tolik šťastný. Nakonec ale zápas skončil 0-0. A následně po zápasu vyšel další článek o Špekíňovi. Špekíňo v prvním zápase nepřesvědčil, debut za Bolton skončil bez branek. No a trenér Big Mac se vyhlásil naštěstí pro nás docela v klidu. Je to teprve první zápas, Špekíňo potřebuje čas na adaptaci, víme co v něm je. Ale i přesto Špekíňo do prvního ligového zápasu nenastoupí a nastoupí místo něj Force. A Špekíňo se tak celý zápas koukal, bohužel jenom z lavičky. Ale v druhém ligovém zápase už Špekíňo nastoupí v základu. Tak a tady už můžeme vidět zase Špekíňa zpátky na hřišti po minulém zápase, který skončil jenom 2-2. Teď můžeme vidět, jak Špekíňo se snaží presovat a vybojoval pro svůj tým balon. Asi můžeme vidět, že byl i na tréninku. Bolton se ještě něco snaží tady udělat. Špekíňo posunul krásně balón, ale to je škoda. A Špekíňo krásný balón. A Špekíňo teď získal balón a můžeme jít dopředu. Špekíňo se snaží běžet, ale jako moc mu to nejde. Ale co to je? Proti nám hrajou i naši spoluhráči a můžeme se kouknout na naši fyzičku, že jako nic moc. A pozor, Špekíňo vůbec nepresuje. Ten se to teď úplně vykašlal. A Špekíňo je u balónu, udělal to parádně. A v prvním poločase se nic moc nestalo. Můžeme doufat, že Špekíňo ještě dostane příležitost. A Špekíňo se dostává zase k balónu. A dostává se k balónu. A může vystřelit. A tohle je první gol Špekíňa v jeho sezóně. Můžeme vidět, že tam rozjíždí sambičku. Špekíňo to udělal nádherně.
prošel si 3 hráče a zakončil na zadní tyč. A díky tomu se Bolton dostává do vedení 1-0. Špekinho se teď zase může dostat dopředu. A Špekinho dostává balón, ale krásně teď udělal obránce soupeře. A pozor, teď je tady velká šance soupeře, ale nádherně golman. A Špekinho dostává hned balón a nahrál soupeřovi. Ale vybojoval zpátky a může jít dopředu, akorát jeho rychlost na tom není úplně nejlíp. Ale udělal to teď famózně. Dostává se i do útoku ještě. Krásná přihrávka. A ještě je tady jedna šance a Špekinho zkusí střelu. Je. Tak. A po téhle střele i Špekinho byl vystřídaný z tohohle zápasu. Zatím jediný gólový hráč. A nakonec zápas skončil po jednom gólu Špekinha 1-0 pro Bolton, takže důležitý 3 body, který nám vybojoval právě Špekinho. A po zápase vyrazil Big Mac na tiskovou konferenci, kde hlavně mluvil o Špekinhovi a jeho budoucnosti. A příští zápas ve Špekinhovo kariéře je proti Northamptonu, což bude hodně důležitý zápas a můžeme se těšit na to, jak Špekinho předvede krásný výkon. Ale to už se dozvíte bohužel v dalším díle, takže pro další díl nezapomeňte dát like, odběr a čau.